Tak vítám vás u dalšího dílu Reiki druhého stupně. Dneska si uděláme meditaci na spojení s naším průvodcem. Jo, vlastně vzhledem k tomu, že v dalších kapitolách budeme léčit minulost, budeme programovat budoucnost, budeme posílat Reiki na dálku, budeme dělat hodně věcí se symboly, je důležité, abyste cítili, že s vámi někdo je, někdo, kdo vás podporuje a někdo, kdo vám pomáhá. Jo, vy tady nejste na tomto světě sami, každý z nás má jakoby anděla strážného, nebo jiní mu říkají průvodce, osobního průvodce, který tady je, který na vás dává pozor a se kterým jste v kontaktu. A vlastně díky té korunní čakře, kterou máme otevřenou, je to vlastně spojení s naším vyšším já. A to je vlastně tohle, se dá i nazvat naše vyšší já. Je to prostě někdo, kdo je tady a kdo nás vede. A pokud máme jakékoliv pochybnosti, nevíme, co máme dělat, nevíme, jak si poradit v určité situaci, anebo nevíme, jakým způsobem někoho léčit, nebo jakým způsobem se vyrovnat s něčím, pak se můžeme spojit tady s tímto duchovním průvodcem a on nám vždycky ukáže cestu. Jo, proto bych ráda dneska udělala tuto meditaci, pokud už máte kontakt s tímto vaším duchovním průvodcem, protože hodně lidí ho má z dětství, pak můžete přeskočit toto video, nemusíte dělat tuhle meditaci, ale pokud nemáte žádný kontakt s vaším andělem strážným nebo duchovním průvodcem, tak toto video doporučuji a setkáme se, pokusíme si navázat tady kontakt s tímto průvodcem a zjistíme, jestli jste schopni se s ním zkontaktovat a doporučila bych vám to trénovat, protože je to hodně důležité, co se týče čištění minulosti a programování budoucnosti. Jo? Takže vám tady nechám video, meditaci, doufám, že se vám bude líbit a uvidíme se vlastně příštím videu, kde se budeme už učit přímo o čištění minulosti. Pohodlně se posaďte nebo si lehněte a začněte se soustředit na svůj nádech a výdech. Představte si, že s každým nádechem do vás vchází zářivé světlo. Naplní vás energií a s každým výdechem z vás vychází veškeré starosti. Sluboka se nadechněte, naplňte své tělo zářivou energií, která vám dodá energii a vitalitu. A při výdechu z vás odchází veškerá únava a všechny starosti. Udělejte několik takových nádechů a výdechů, až se úplně uvolníte. Teď si představte, že se zvedáte ze židle, nebo ze země, nebo z postele, kde jste, a jdete směrem ke dveřím. Pomalu dveře otevřete. Vidíte, že za nimi jsou zlaté schody, obklopené jasně modrým nebem. Přibližuje se k vám bílý mráček, který vám pomůže sestoupit dolů na zem. Počkejte, až se k vám přiblíží dostatečně blízko, tak, abyste si na něj mohli sednout. Cítíte, jak je pohodlné sedět na něm, jak je měkký a hebký. Užívejte si ten pocit, dokud vás veze po schodišti směrem dolů. Na konci schodiště můžete vidět ostrov. Vy víte a cítíte, že je to ostrov světelných bytostí a duchovních průvodců. Každý máme přiřazeného svého průvodce či anděla strážného, který se o nás stará a pomáhá nám v těžkých chvílích. Začínáte se přibližovat k tomuto ostrovu a můžete si všimnout krásné písečné pláže s palmami. Nebe je jasně modré. Fouká jemný vánek, který lehce pohybuje listy palem. Voda je průzračná
a jde vidět dno plné různých druhů ryb. Vidíte, že i rybky si všimly vašeho příjezdu a zvědavě si vás prohlížejí. Mrak přiletí až k pláži a nechá vás v písku. Můžete cítit jeho teplo, stejně jako zvuk vlnek, klidného moře a jeho vůni. Vítr vám čeří vlasy, vychutnáváte si pohled na horizont, kde pomalu zapadá slunce. Náhle spatříte bílou plachetnici se zlatým pruhem, jak se k vám pomalu přibližuje. Je stále blíž a blíž a vyslyšíte krásnou harmonickou hudbu z této plachetnice. Na přídi lodi rozeznáte světelné bytosti oblečené v bílých tunikách. Zdraví vás z dálky a usmívají se na vás. Zvláště jedna bytost jako by vás poznala a spočine na vás pohledem plným lásky a míru. Loď zastaví kousek od pláže a vyšle malou bílou lodičku právě s touto bytostí, která vás poznala. Když se lodička přiblíží k pláži, sestoupí s ní tato světelná bytost. Vyzařuje lásku a mír a vy k ní máte naprostou důvěru. Přibližuje se k vám a volá vás vaším jménem. Poznáte ho. Je to váš duchovní průvodce, váš anděl strážný, který na vás dával pozor celé ty dlouhé roky. Je rád, že jste se konečně mohli setkat. Zastaví se před vámi, jako by čekal na obětí, ale do ničeho vás nenutí. Obejměte ho, pokud to tak cítíte. A pokud ho obejmete, pak vás tato bytost naplní energií, nekonečnou láskou a mírem. Zakoušíte, jaké to je být ve společnosti někoho, kdo vás bezpodmínečně miluje a kdo vás chrání. Vaše vibrace se začínají zvyšovat a vy se naladíte na vibrace lásky. Celé vaše tělo naplňuje energie. Říká vám své jméno. Vysvětluje vám, že je tu proto, aby vám pomáhal, vedl vás a chránil. Že tu vždycky byl, ale vy jste nevěděli o jeho přítomnosti. Od této chvíle bude pořád s vámi a vy budete moci cítit jeho přítomnost. Už se nikdy nebudete cítit sami. Také vám říká, že jeho mise je chránit a pomáhat těm, kteří se rozhodli jít cestou lásky a míru. Teď máte chvíli na to promluvit si s ním a zeptat se ho na cokoliv chcete. Váš průvodce vás vyzve na procházku ostrovem. Procházejte se a pociťujte, jak bezstarostně se tady nacházíte. Pociťujte nádhernou atmosféru. Slyšíte šumění větru v korunách stromů, v palmách. Cítíte se krásně se svým duchovním průvodcem. Víte, že tady jste v bezpečí. Váš průvodce vám říká, že se těšil na tento okamžik, že odteď už znáte cestu na ostrov a pokud se vám nepodaří se s ním spojit během meditace nebo v těžkých chvílích, můžete se sem vrátit a vyhledat ho. On to na vás bude čekat.
Váš průvodce vás doprovodí až na pláž. Rozlučte se se svým průvodcem dlouhým obětím. Toto obětí naplní vaše tělo láskou a energií. Vidíte, že už na vás čeká váš bílý mráček. Opět se do něj posaďte a vnímejte, jak je jemný a hebký a jak se vám v něm příjemně sedí. Vydáváte se zpátky nahoru po zlatém schodišti ke dveřím. Vidíte, jak se ostrov vzdaluje. Mráček vás nechá před dveřmi vašeho pokoje a vy pomalu otevíráte dveře a vstupujete dovnitř. Přitom si zachováváte krásnou energii lásky a míru ve vašem srdci. Zavřete za sebou dveře a posaďte se zpět na své místo, kde jste byli. Zhluboka se nadechněte a vydechněte. Soustřeďte se na vaše duchovní srdce a poděkujte svému andělu strážnému za to, že je pořád s vámi a že na vás dává pozor dnem i nocí. Ještě udělejte několik nádechů a výdechů, než otevřete oči.